Tak. Už nám to jede pěkně. Už to pěkně jede. No. Papi pěkně, no. Jej. Šikovný. Šikovný. Já nechci. To je tobě. Ham. Tak. A jak je Mates? Lukáš, ujej Matesa. Mates? Yeah! Tak je Mates? Ano. Je to dobré? Je to dobré? Ano. Mama je na záchodě. Kde? Co s mamou? Šorkal? Co šorkal? Šorkal mama? Ano? Oj, oj, oj. Tak. Jo? A kde? Kde je? Mlíko chceš? Moloko? Tu máš čaj. Chceš si vidličku? Vilku? Zkusíme. Ha? Tak, pozor na oči hlavně. Oj, oj, oj. Co to? Naši? Co je naši? Nemáme naši. Já nevím, co to je. Tak, a ham? Miminky. Nejsou miminka, to je nudle. Řekni, noodles. Noodles. Nudle. Pasta. Aloko. Co tam máš? Aloko. Kde? Aloko. Aloko. What is aloko? I don't know what you want. Aloko. Tak. Miminky. Je tam miminko, ano, miminka tam jsou, no. Miminka. Miminka tam jsou, ano. Miminka. Papa ještě rajče, tady, podívej. Tady je hamba. Rajčatko. Co? Maso. Maso. Salam. Salami. Tak. Good. Co? No. A co ještě papaš? A čaj máš? Jo? Máš čaj? Pozor, poteče. Oj, oj, oj. You don't want to put chai in it. Oh, I already ate. That's for you. There you go. Ham. Ham, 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 ham. Tak.
Miminko je tam. Tata. A jaký mátes? To není mates, na obou stranách je mates, tak no, jaký mates? A co druhá ruka? Dej puzínku, puzínku. You shut this down. That was funny. That was funny. To bylo sranda. Co pak, už si dán? Už nechceš? Už ne? Ještě papej, Lukášku, ještě. Dej. Ještě jo, dáme, na. Nasadíme brindaček. Šup. Šup. Tak. Bum. Hej, pozor, to spadne. A není. Oj. Ty. Oj. Utíká vidlička, je? Podpůrka se schovala. Jej. Oh. No. Pluky, no. To je kaka. To se nehází. Nedělej tam bordílek. Na. A udělá boom.